nasazení, to byla krásná! A jde do rychlého protiútoku, nahazuje. Nádherná akce. Skvěle. Fantastická. Ten rozdíl je opravdu velký, no a navíc, když Proti 4 skokům na straně válečníků. A teď krásná Krásný, spolupráce. Tak přišel o možnost zahrát si proti týmu, o kterém strávil převážnou většinu své basketbalové kariéry. Nelson. dobře na Šišku, Šiška našel krásně zbíjajícího Nelsona! Protože má už 10 bodů. Teď ovšem našel Nelsona. To byla krásná akce. Míč. Šiška čistě odebral míč Sýkorovi. A je tu další smeč Nelsona. Opět Elvis. Nelson. Goga musí vzít trojku, neproměňuje. Doskok, ale Nelsona. André. Nakonec třeba vyšla na Nelsona, jsou z toho dva. Čekal jsem větší odpor od Olomoucka, větší nasazení. Teď pěkně André. Přečíslení na druhé straně Holmesův další dan. Dlouhý pas na Nelsona. Svoboda na Karlovského, krásně zhozené, ale poklad! Dobře to teď Hradec vyřešil, ale nádherný Úspěšná obrana, Nelson se dobře dokázal poradit s Petrem Šle.